Tak, můžeš. A já jsem Tomáš Alena a jedu Sport Elite Bohemian Throwdown. Jo. My jsme ready. Pouštím 10, teď mi odkoček, teď! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Sekund, jdeme. Řeknu ti v 55. Ještě 15 vteřin. 5 vteřin. Stop. 3, 2, 1, můžeš. 4. Nohy nejdřív a můžeš tahat. Super. Pět a 20 sekund, Tomi. Dobře to drž si to tempo, jo? Drž si ho. 10 sekund, Tome. 5 vteřin. Dolů. 3, 2, 1, go! Ale vydrž to! 5. A pojď, čup, nohy. A už tahej. 25 sekund, Tomi. Pojď, drž to tempo. Deset sekund, Tome. 5 sekund veslování, pojď. 55. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, pojď, udržíš to! 4, 5, 6, hezky! Nohy a tahej, hop! Lebo dobrý, Tomíku, 25 sekund máš. Pojď, 15. Pojď trošku za vracím záběrem, Tome. 5 sekund. Za 5, 2, 1, go!
Pojď Tomíku, pojď, bojuj! 4. Pojď! 6. 4. Pojď ještě jeden, hop! 7. Máš 15 vteřin na tahání. Pojď ale! Stop, pojď dolů! Jdeme 8. Dobrý, tak 6 minutě začíná teď ta 2minutová pauza. Jo, takže budeme mít 3 minuty pauzu. No a nebylo by lepší, aby to podjel ještě kus? Tak udělá jako ještě třeba jeden raz. No. Hoď tam jeden prači. Jakože... Ale to je přesně to, co jsem potřeboval, že se nastudoval. OK, 15 sekund a 2 minuty, jo? Tomíku, dej tu osu pryč a připrav si tu druhou. Máš to? Jo. Máš 90 sekund ještě, jo? Měl úplně splnil pouze 4 opakování, minuta byla poslední, minutovou část A, následuje 2minutová pauza a Minuta, Tomíku. 5minutové okno na část B, tedy v čase 7. Já si ale myslím, že bude mít zvládný Počkat, Ne. On ten transfer udělá. Na 8. Jo. Máš 40 vteřin, Tomi, jo? Ale já si totiž myslím, to tam není, to tam nejsou, ale já si myslím, že on z toho ne, a já chci říct, že on když nám udělá 8 vteřin a udělá 6, tak bude lepší, někdo neudělá ani jeden. 20 sekund. Uvidíš, jak to půjde, se budeš cítit dobře, uděláš jich víc, jo? Tak to mi za 10, jo? Ale jasně, není tam napsaný, ale já si myslím, že tak je. 3, 2, 1, go! Klidu, Tome, klidu! A my v klidu! Fakt v klidu, Tomi. Ano, v klidu. Nádech, výdech. Uklidni to a zvedni lokty pořádně pod to. Tak. Jdeš tam. Super. Honzi, chceš? Váha, šup. Jenom kalorie. To je ono, ale já si myslím, že když budeš mít nedokončený 6 trestů z 8, tak budeš lepší, než ten, kdo udělá že pokud budeš mít stejně kalorii, tak prostě jsi lepší, protože máš víc trestů.
lokty nahoru. Klidu, Tomi, jo? Čapni to, hrudník. A zvedej nahoru. Hezky. Super. Máš 3 minuty, Tome. Ano, 3 minuty. Přilož. Tomi, Honzi, běž. Jo, běžte na 90. Máš 2,5 minuty. Máš čas, neboj. Dáme, hele, jo, půjdeme ještě jeden, když to bude vycházet, jo? Jseš dobrý, Tomi? Jseš dobrý? Tak pojď. Lokty, Tome, lokty. A zvedej! Hezky. – 90 vteřin, je čas, v klidu, jo, je čas. Nechceš? Máme poslední minutu, ano? Dej si ještě 10-15 vteřin a půjdeme na to. Hezky si to vytáhni a usaď to do těch ramen, jo? Jdeme na to, Tomi. Soustřed se, jo? Soustřed se. Klidu, máš ještě půl minuty. Nasaď si pásek a zkus to ještě jednou. Pojď. V klidu. Ano. Pojď na osu, vytáhni to pořádně, tu sílu máš. Je to tam, už se jenom bolí, no. Když tak, Tomi, odtáhni zpátky tu osu. A bez těch 2,5, jo, to znamená 90. 2,5 nic. Tak, 5, 10 a 20 tam byla. 20, osa. Jo, a to vezmu ještě odsud. 20, 10, 5. 20. Good.